Dobrý den, jmenuji se Zdeněk Střítecký a jsem zakladatelem platformy www.outder.cz. Tuto platformu jsem založil s jedním jednoduchým cílem. Vytvářet příležitosti, kde se lidé mohou potkávat, propojovat a společně budovat schopnosti krizového přežití. Ale současně u toho už nyní čerpat dobrou náladu. Když dnes mluvíme o takzvané resilienci neboli krizové připravenosti, tak nejde o strach. Jde o rozumný, konstruktivní a odpovědný přístup k budoucnosti. Věřím, že schopnost obstát v krizové situaci se nebuduje ze dne na den. Vzniká postupně, sdílením zkušeností, praktickým tréninkem a setkáváním se s lidmi, kteří to vidí podobně. Proto vás zvu ke sledování sekce Kalendář akcí 2026, kterou průběžně aktualizujeme o nové akce. Na jednom místě tam vidíte přehledně, čeho se můžete zúčastnit, co si můžete vyzkoušet a jak vás to může obohatit. Projděte si naše stránky, seznamte se s aktivitami, partnery i komunitou kolem outder.cz. A kdo ví, třeba se jednou potkáme nejen jako účastníci, ale i jako spolutvůrci některých akcí, programů nebo projektů. Pokud vás cokoliv zaujalo, klikněte do sekce Chci se přihlásit, protože to neznamená žádný závazek, jen první krok k informacím a zapojením se do naší komunity. Těším se na vás.